Nazdar, lidičky, vítejte u epizody 30. No, 33? Mám pocit, že je to 33. Takové zaokrouhlené číslo trošku. Nebo zaokrouhlené. No, prostě takové pěkné čísílko, protože jsou to dvě stejné čísílka. No, a my se podíváme na jeden z dungeonů, které nejvíc nemám rád. A to na hra Darkmoor. Jsem tady v Novém Sorpigalu, prodal jsem si věci, na hradě Darkmoor jsem si udělal Lloydův maják. Jsem hned na začátku, takže o nic jste rozhodně nepřišli. No a celé kouzlo hradu Darkmoor, teda když pominu to, že je to... Je tady pěkně hnusná kombinace nepřátel. Nebo respektive takhle, z začátku jsou ogři, ti jsou v pohodě. No pak se tady objeví létající oka. Ty, no dobře, sice lítají, ale sami o sobě by nebyli až zas tak jako asi velký problém. Kdyby teda dobře nezhazovali buffy, nesáli manu a nedělali asi tak miliardu dalších nepěkností. Ale podstatný potom nepřítel je, že jsou tady i samozřejmě lichové, teda ličové. Nevím, už jak jsem říkal, jak to budu vyslovovat. Tady vidíme, jak od jednoho nám přilítne nějaký kouzla. Ale tak na tohle jsme taky připravení. Tak tady už nám přistálo nějaký, jestli sání many nebo nějaký debuff. Ne, vlastně ličové shazují aktivní kouzla, no, tak můžeme vidět, že nám spadly všechny buffy, tady můžeme porovnat mezi Cirnou a Rorym. No plus samozřejmě, když to shodí jednomu, tak to shodí i celé družině potom ochranu. Což je úplně super. No, ale já se snažím propracovat k prvním páčce. Což celý tenhle dungeon, nebo průchod tímhle dungeonem je založený na aktivaci takových kostek. Jak ty kostky, no, jak ta kostka vypadá, to si za chvíli ukážem. Tady zatím ještě... Pojďme klasickou strategii čtění. Jo. Tady už vidíme, že prostě buffy nám tady moc zrovna dlouho nezůstanou. Mohli využít aspoň k tomu, že máme zrychlení. A ono dřív, než dojde a my budeme oslabení, tak nám ho určitě někdo zhodí. Což samozřejmě není ten správný přístup, ale... Ale budiš. Jinak myslím, že navíc jdu trošku špatně, protože zase na druhém monitoru mám otevřený svět MightyMagic.cz. Mám tam otevřenou mapu tady hradu Darkmoor. Což teda moc mě to nepomáhá, protože zrovna tahle první část je tak chaoticky udělaná, nebo tak na sebe naňahnaná, no, že to není zrovna super se v tom orientovat. Super, 4-4 byl 4 ličové. Tohle jaký, ten je taky greater, no. Začíná to být tady veselý.
poté, co zabijem tyhle, tak nám tady dozadu ještě ogři. Tady je potom nápis. Něco jako hřežavé uhlíky. Vám ukáží cestu. Je to právě takový drobný návod na průchod tímhle dungeonem, protože ta kostka, pokud není aktivní, tak je modrá. Pokud je aktivní, tak je taková jako červená, no, takže... To je jak kdyby narážka právě tady... Nebo narážka, no to je prostě tady ten návod. Co nám tady právě otevřela ta páka, za to když zatáhnem, tak se ta kostka aktivuje. Na liče opět platí naše osvědčené praštit mečem po hlavě. No to funguje tady na ty ogry, ale... Ogr vydrží trošku víc než nějaký lič. I když na druhou stranu lič zase velmi, velmi nepříjemně čaruje. No. A teď bychom se potřebovali dostat do jedné takové velké místnosti, kde právě ta první kostka. Celkem ty kostky jsou tady tři. Ale já to udělám tak, že předtím, než tam vlezu, tak tady už opravdu začnu hojně využívat možnost vyléčit se. Dokonce bychom si mohli hodit i buffy. Protože teď jsou ty buffy v podstatě zadarmo, protože stejně bych se za těch 10 zlatých vyléčil. Can we assist you? Takže teď v podstatě ty buffy jsem začaroval tak nějak jakože navíc. Já vím, že mě moc dlouho nevydržej, ale... Ale aspoň pro nějakou začáteční ochranu. Tak počkáme. Až nám tady naběhne cooldown. A budeme moc začarovat Lloydův maják zpátky do hradu Darkmoor. Opět jsme u východu. No a tady už vlastně vidíme trošku možná obrysy té velké místnosti, jak kdyby pod náma. No. Jako kdybych nic nečaroval, no. To je na tom právě taky to super, že oni vám to zhodí, když jste přes 158 zdí a podobně, no. Jo, tady právě vidíme létající oka. Létající oči. Ano, tohle je... špatná místnost. Protože ta správná je tahle. A tady v téhle není vůbec nic. Naštěstí máme tady probuzení, takže... tady spící Noriko probudíme. Není to tak, že by byla unavená, že by usla, ale je to právě z důvodu, že ty oči mají schopnost uspání. No a myslím, že teda správná cesta bude tady nahoru. Pokud, jo, je to tahle dlouhá chodba. Jenom tak jako pro zábavu prolítávají kouzla. Teď, když se nám podařilo skočit sem. Tady uprostřed je právě ta kostka, které se musíme dostat. Kliknout na ní, tím se nám otevře cesta dál, která je tady. Jo, která je tady za tímhle. Tady máme chvilku takového relativního klidu. Jinak koupil jsem si konečně telekinezi.
tady můžeme naběhnout tady takový jako kdyby vnitřní hrad, kde... Mám to, že jsou tady další oči. Tak tady vidíme právě tu modrou kostku, ta teď není aktivní a musíme ji aktivovat. Ale vím, že prostě teď jako celkem, že dostáváme, ale to se tady zlepší. Trošku zlezel. A tady je takové aspoň trošku bezpečné místo, kde v rožku můžeme si hodit Lloydův maják, ať to nemusíme znova probíhat. Tak pro jistotu si tam nechám ten maják i na tom začátku. Tak. Ano, opět šílený. Tady máme odstranění strachu, máme. Tak, tady odstraníme šílenství. Samozřejmě zase bych mohl se teď městskou bránou přesunout třeba do Nového Sorpigalu a tam se vyléčit v chrámu a vrátit se Lloydovým majákem zpátky sem. Já to aktuálně dělat zrovna nebudu. Protože mám dostatek many ještě na to se vyléčit. No já takhle rychle kouknu. A potřebujeme se dostat sem do toho sklepení. Ano, tady už to začíná být taky takový jako zamotaný. Tohle taky relativně bezpečné místo. Ono tady mluvit o bezpečí na hradě Darkmoor. Je to takový hodně všechno relativní. Jako pokud jsou tady ogři, tak ti nedělají problém. Jako pár ličů ne, taky jako není problém. Ale no dobře, asi jako vybít i ty místnosti taky není problém, jo, jenom zase trvá to a mně se mi do toho jako nechce, no. Tady máme nějaký vězně, teda už vězně dávno po smrti. Ale není tady nic v těch klecích. Tak a teď když dobře koukám, tak... Dobře, tady je místnost. Kde jsou ogři, takže... Pojďme... Metodou... couvařsko-střílečskou. Ono samozřejmě tím, jak je tady poměrně hodně potvor, které po nás jdou, byť přes stěnu, tak ten tahový režim je díky tomu pomalý. Ha, oni tady byli za rožkem, dobře. A nebo to vyřešíme. Férovku iskrama. Samozřejmě mohli bychom používat nejenom iskry, ale právě i ten šrp metal, který oproti iskrama má tu výhodu, že to není magické zranění, no, nemělo by být. Bere se to jako fyzické. Někde se tady je napsaný dokonce. Ne, tak to tady není... Není uvedený, že to bere jako fyzické. Funguje to podobně jako ty iskry, akorát, že to lítá rychleji, takže se to tak dobře jako neodráží po zemi. No, ale opět při aplikaci... Tak nějak zblízka... Ten cíl schytává poměrně... Slušné poškození. Tak, tady.
Tady je místnost, kde radši nebudu na ty tmavší čtverečky šlapat. Tady jo, no dobře, tak. Asi teda tyhle budeme muset porazit. Doufám, že mi to vydrží díl než jeden tah tady v tahovém režimu. Tak, co tu máme? Power. Power, No, ale jako tohle zvládnem. Nějaký powerlič nás tady prostě nebude omezovat. Teda ještě bychom se mohli trefovat, ale... Tohle by bylo, že zase jsme se dostali o kousíček dál. No a pokud jdeme správně, tak tady někde by měla být taková... Nějaká... plošinka nahoru. Jo. Tohle by mělo být ono. Tady vidíme tu místnost, kterou jsme před chvílí procházeli. Tady opět stejná hláška. A tím, že jsme si aktivovali tu kostku, tak za prvé teď na ní musíme kliknout. A za druhé se díky tomu dostaneme tam, kam potřebujeme. Ono je tady i druhá cesta, kdy člověk nemusí přímo tu kostku aktivovat. Je možnost se dostat nějakým způsobem na takový ochoz a potom skočit. Což nám zajistí to, že nemusíme vypínat takovou magickou zábranu, což můžeme si to ukázat. Mohl jsem si ten Lloydův maják hodit taky trošku jinde. Ale to už je jedno, ten kousek doběhneme dvakrát. Protože tady právě... Jaj, teď jsem se i trošku lekl, ale... Ale dobrý. Mně se vždycky líbí, jak jedna nebo dvě ty jiskry někam odskočí a zabijou toho, co zdrhá. Jo, dobrý, tak prostě tady se jenom někde vzali nějací obři. Takže v podstatě budu se snažit na nic nešlápnout. Aha, dobře, oni se tady spawnují tak nějak sami od sebe. Ale to, tady je magická... OK, tak není. Tady? Jo, tady prostě se nedostanem. Jo, takže... Díky tomu právě... No a teď, který to je? Tenhle? Ne. Tak ten předtím. Právě díky tomuhle... se nedostaneme... přes tu magickou zábranu a abychom se přes ní dostali, musíme aktivovat tu kostku, kterou dobře už máme aktivovanou. Teď na ní jenom musíme kliknout. Takže Lloydův maják, tenhle to nebyl, takže to je tenhle. Takže tady...
No, vidíme, že ta kostka už je červená. Napsalo nám to, že cesta byla vyčištěna, nebo uvolněna. A teď už jenom poslední fáze probíhání. Takže... No, ono je to v podstatě jedno, co začarujeme, dlouho nám to nevydrží. Jo, takže teď vlastně tady vidíme, že tady se nám nasponovaly ličové a tady tahle zábrana už by měla být odstraněna. Takže tam jenom proběhneme. Aktivujeme poslední kostku, sebereme paměťový krystal, zničíme knihu ličů a hra Darkmoor bude vyřešen. Akorát teď jdu špatně. Musím jít tady. Samozřejmě tady ty otravné liče, co se tady nasponovaly, bych mohl pozabíjet. Ale zase, trvalo by to nějaký čas. To není úplně to, co chcem. Jo, takže tady už je poslední někdy by místo. Kde? Kde se hlavně nesmíme seknout. Jo, takže tím, že klikneme na ten nápis, tak aktivujeme kostku. Ta kostka nás potom teleportuje. Tak, máme paměťový krystal Delta. A hlavně co, tak máme tady... Máme tady sarkofágy, kde můžeme krást od mrtvých. Což není problém. Má to, pokud teda si hlídáte reputaci, tak to samozřejmě reputaci snižuje. Ale vzhledem k tomu, že já už si reputaci hlídat nemusím, tak už můžu tady okrádat mrtvé. Tak potom je tady samozřejmě nějaká truhlička, penízky. To je všechno super. A tady je právě ta kniha ličů, kterou jsme zničili. A tohle nás teleportuje tady někam na začátek, řekněme. Ale my to uděláme jinak. My se tam portálem opět přeneseme do nového Sorpigalu. Jestli vyléčíme všechny ty nepěkné efekty. A mohli bychom jít odevzdat ten quest tou knihou ličů, no to by asi stálo za to. No. Chrámové vyléčení za 40 peněz. Teď samozřejmě zrušil jsem si ten Lloydův maják, co jsem měl přímo v té vesničce, ale to je to nejmenší. Prostě se hodit sem úplně na začátek a jenom víc ze dveří. Jediný, co si začaru lítání, ať nemusíme tady pobíhat. OK, tak budeme chvíli pobíhat. Že mě nenapadlo, že samozřejmě lítání nemůžu začarovat vevnitř. No a kniha ličů se odevzdává tady. Jsou tady kdyby dvě takové patrovější budovy. Nebo v podstatě je tady kdyby patro, no tady. Je třeba Scribe, jakožto písař. Ale tady se odezná právě ten úkol. Dostali jsme zase 5000. Naštěstí nám to nepokazalo naši špatnou reputaci. Což vlastně, když tak přemýšlím, abychom se mohli jít naučit toho mistra magie temnoty. Se střelíme pár duchů. Mistr magie temnoty se nachází v Rajském údolí. Blackshire, jak je krásně vylidněné město.
A do Rajského údolí se samozřejmě dostaneme nejjednodušeji právě tady z Blackshire. Trošku problém tady dělají takový ti obyvatelé tohle údolí, kterýma jsou titáni. A hlavně proto, že jsou nalezlí v tom městě, který tady je. A já už si úplně přesně nepamatuju, kde je ta mistryně. Buď je to tenhle barák. Hello. Ne, tohle je Rexela, mistryně starodávných zbraní. Jako nechce se mi tady úplně mezi těma titánama. Hello. Jo, tady je mistr, ale potřebujeme. Jo. Yes. Jo, máme na to Yes. tu správnou, špatnou reputaci. Takže jsme si udělali i mistry temné magie. No a od tady má. Kam se dostaneme? No. Asi úplně moc tam, kam chceme, ne? Takže ukončíme naše dnešní dobrodružství tady v Novém Sorpigalu. Já ještě vím, že mě tady probliklo, že mám něco poškozeného, no, dokonce dva prstýnky. Fixed. There's nothing I can do. A dokonce je nedokážu ani opravit, no. To je potom špatné. Ještě pro jistotu prohlídneme postavy. Tak to vypadá, že všichni mají všechno v pohodě. Oh. Tady máme nový plášť, tak třeba dáme tady Rorimu. Aha. Elitní hala Partna. No, tak nějak si to už popřehazuju. To už je to nejmenší. A loučím se s váma. Mějte se fajn, užívejte života a u dalšího dílu, kde bychom určitě mohli dokončit sbírání paměťových krystalů, tak se uvidíme zase příště. Nazdar. Changes.